Opravdu mám pocit, že nesli něco jako boloňský špagety. A myslíš? No já nevím, to fakt vypadalo na tom talíři. Něco světlýho a na tom kydlíčeho něco červeného, jako kdyby tam opravdu byla, což pochybuju, že by se s tím tady teď dělali. To byla hromada určitě melounu a na tom hromada pomerančů. No to nesl předtím. Takovou jako mísu s tím, takže nevím, asi divil, oni znají vůbec špagety.